Zdravím vás, mé jméno je Tomáš Kněžínek a nacházíme se v druhém patře Tribunál Esports Baru v Brně. Tady ten gaming room bude vlastně působit jako zázemí pro tým a jeho hráče, kteří budou moci aktivně využívat tady ten gaming room, ať už k běžnému tréninku nebo nějakým bootcampům. Nacházíme se teda v tribunálu v druhém patře, kde je tady 6 počítačů HAL 3000, MČR sestavy a Heart of Gamers. Tyto počítače vlastně jsou přesně ty stejné, které používají třeba na MČR. Ty podmínky, ať už herní, ať už hardwareové, tak jsou úplně stejné jako pro naše poloprofesionální hráče v CZSK. Jako prvního sponzora bych rád zmínil partnera Zoe, který vlastně zaštiťuje většinu tady prostředků, co tady máme v tribunálu, ať už dole, nebo tady právě v gaming roomu na vrchu. Dalším sponzorem je Arozy, který nám vlastně poskytnul 6 gamingových židlí. Dalším významným sponzorem je HAL 3000, který nám vlastně tady sponzoruje ten gaming room v podobě 6 herních PC. Sestavy MČR a HAL 3000. Co se týče Digitoru, tak to je náš dlouhodobý partner, který nám prostě zaštiťuje v podstatě jakoukoliv spolupráci, kterou potřebujeme, co se týče elektroniky. Co se týče ochrany, ať už soukromých dat, nebo prostě všeho, tak to od toho tady máme Kaspersky, který nám vlastně poskytnul antivirovou ochranu na všechny PC sestavy. Ahoj Matuš, zdravím tě, jak se máš? Čau Tomáš, super. Jo? Já se tě zeptám, vlastně představ se trošičku nějak jako našim posluchačům. Takže pro těch, co nepoznají, volám se Matuš Jakubčík, mám 18 roku, pocházím do Slovenska a hrajím poloprofesionálně League of Legends na československé scéně za tým Esuba. Dobrý, jak se ti líbí v Esubě? Myslím, že se mi líbí dost, nakolko je to asi nejpopulárnější a nejznámější organizace, co se československé scény týče. Nějaký cíl teď v Esubě máš? Ze Esubu máme jeden cíl a to je vyhrávat československé lanky a vyhrávat něco nejvíc a možno, jak se někdy vyskytne ta příležitost, tak jít do zahraničí a pozorit. Asi největší lanka u nás, MČR, ty se zúčastnil minulých, jak ji hodnotíš? Jak se ti líbilo hlavně ohledně PC sestav, který tady máme vlastně na vrchu v tribunálu úplně stejné, co byly na tom MČR. Takže MČR hodnotím velmi kladně, bylo to moje prvé MČR. A co se týče počítačov a celkovo hardwareu, jediný problém, co jsem měl, tak bylo s monitorem, ale to se moc MČR to zůstalo netýče. A jaký jsi měl problém s monitorem? Nemohl jsem si ho dát dostatečně blízko, takže má to trochu mňatlo, ale protože jsem si zvykl. Já už si úplně nepamatuju, jaký to tam bylo, ale tam bylo vlastně tam. Proč jsi to nemohl dát blíž? Nějak stůl to odpadný? Myslím, že tam byly káble krátké, ale něco také už si přesně nepamatám, ale že jsem tam mal problém s monitorem. No a jak se ti hrálo tady, na vrchu, v tribunále? Předtím, než jste objevili, že je tady klimatizace? Hrálo se mi to dobře, až na to, jako si vzpomínal, a bylo to moc velké horko, ale po vyřešení problémů s klimatizací je to OK. Dobrý, jak se tady jako cítíš? Asi líbí se ti třeba, že je to prostě uzavřená místnost? Hej, máš tady takový soukromý. Líbí se mi štýl, jakým je to urobené. Vyzerá to dost prestižně. A hej, myslím si, že to byla urobený dobrý kus práce a páči se mi to. Takže co se týče bootcampu, tak asi jako by pro tebe takový příjemný prostředí. No, podle mě prostředí na bootcamp by to úplně skvělé. Super. Jsme teď v hlavním patře v tribunálu, kde vlastně vám tady probíhá takový menší bootcamp, příprava na Asus Finals. A jak se cítíš před tím větším turnajem? Já se cítím jako po každý turnaj, takže naprosto v pohodě. Děkuju Tome. A jako my to jenom po každý vyhrát, takže prostě na výhru, jo? No. Věříš si na to, že prostě porazíš každýho nějakým přesvědčivým výsledkem, nebo ne? Já osobně si věřím, nevím jak můj teammate je, ale snad jsem. A věříš svým teammateům? Já věřím svým teammateům, hlavně Valerovi. Super. Jak se ti hrálo tady v tom gaming roomu, jak to hodnotíš celkově, jestli jako mě to určitě z toho místa se ti nelíbilo? Tak tohle místo se mi celkově líbí, je to jakoby hezky udělaný, hezky jsme vedle sebe, jsme počítače v pohodě, rozjede to 144 fps, takže přijatelný a stačí. Ahoj, já jsem Marek Brázda, vystupuji pod přezdívkou Humanoid, hraju za tým Esubu. Máme v plánu vyhrát všechny české lanky a zatím se nám to daří, takže
jsme v pohodě. Momentálně nás čeká asi jedna z největších akcí, což bude MČR v listopadu, který jsme minulý rok vyhráli, teda pod jiným týmem, ale jsme vlastně skoro všichni ty stejní lidi. A určitě to chceme vyhrát znova. Po MČR bych určitě chtěl pokračovat někde v hraní v Evropě.